Dalibor Gligic z Chorvatska bude dalším mužem, který se nám předvede v ringu, a jak jsem sliboval, tak jsme skutečně zatím neplnili. Bez toho úvodního zápasu v každém duelu zatím vlastně ukončení před limitem. Jeho soupeřem bude Michal Halada, přezdívaný Haly, který se před zápasovém rozhovoru svěřil, že ne, že by končil s aktivní kariérou, ale už těch zápasů ve svých 32 letech chce mít trošku méně. Jeho bilance je ohromná, 37 vítězství, 4 remízy, 10 porážek. Na druhé straně o 9 let méně, také o 10 cm méně a také o spoustu zápasů méně má tento Srb Dalibor Gligic, a teda omlouvám se, Chorvat. Zápas je vypsán na 3 kola po 3 minutách. I tady pravidla tajského boxu. Jak jsem říkal, Halada rozradil, že už by rád zmenšil tu dávku zápasu tak na 2, na 3. Hezká otočka zvednutá na hlavu a pěkně to Halada trefil patou. Tak začíná opravdu ostře. No a Gligic, se mi zdá, že inkasoval na spodek, což mu možná ze všech těch úderů vadilo nejvíce. Halada tam zkouší také prosadit lokty. Teď co točky trefuje. Tak Chorvatovi to nedá a jen tak nezaklekne do počítání. Ale rozhodně ta úvodní minuta je pro něj hodně nepříjemná. Teď to zkouší probít zpátky tvrdou silou. A lokty udělali své. Gligic je otevřen někde na hlavě nahoře, nicméně není to nic vážného. Další loket, hezky přebraná kombinace. Znovu pokus o loket z otočky. Chorvat jede trošku jako na pytel. Přední by měla tu situaci otevřít a zadní tvrdě být, ale na tohle mu Halada neskočí a útočí na vícero sekcí jeho těla a zatím je jednoznačně lepší v těch úvodních 3 minutách. Halada zbytečně postál na tu boxerskou kombinaci a také on přeci jenom trošičku zainkasoval. V zápětí ale dává tvrdé roundkicky na žebra, které berou samozřejmě kyslík a chuť Gligicovi. Tak oba borci se drží své strategie. Halada má obrovskou výškovou převahu 10 cm. Zdá se mi, že je to možná ještě víc. A tu převahu dokáže dobře využít. Teď si sráží Gligicovu ruku v obraně a dobré koleno, ještě jeden úder. A přiletěl tam ručník vlevo, jste viděli možná v záběru kamery. Pojďme se projít ještě jednou po Haladových úspěšných kombinacích. Tady to byla tvrdá rána na spodek a zápětí, ten loket, který otevřel Gligiče. Tady jsou slavné momenty chorvatského borce, který to, jak jsem říkal, zkoušel a v kombinaci na pytel. A teď už přiletěl ručník. To kolínko bylo ještě trošku navíc. A bylo přesné, bylo společně s tím ručníkem, Halada už měl nataženo. Dokončil techniku a zaslouženě vítězí po této destrukci svého soupeře.